TETARCH je ruský lehký tank na druhém týru. A dle mého názoru je to jeden z nejlepších tanků na druhém týru. Má fucking dobré dělo. Je fucking rychlej. A má fucking špatný pancíř. Jak jsem už říkal, TETARCH je velice mobilní tank. Schopný dosáhnout rychlosti až 60 km za hodinu. Ale nemá ani milimetr pancíře. Takže se člověk musí naučit využívat jeho 10 stupňů sklápění kanónu. Tanky prvního a druhého týru bojují nejčastěji na dvou mapách. Na mapě Doli a na mapě Fata Morgana. A obě mapy mají společnou jednu věc. Nejlepší jsou na nich rychlé tanky s velkým sklápěním děla, což TETARCH rozhodně je. Díky svému nízkému profilu a zákeřnému gameplay si tento tank vysloužil přezdívku Lord Farquaad, neboli český Lord Záprdek ze Šreka jedničky. Mám tě na lopatě, Perničku, jako Mařenka a Jeníčku, totiž i Jeníčka a Mařenku, už mi nikam neutečeš! Ty hnusná zrůdo! Já nejsem zrůda, to ty jsi zrůda, ty a ta ostatní pohádková verbež, co zapleveluje tenhle svět. Tak mluv, kde je ten zbytek? Mliš mi po hlavu! Nemyslíš, že si tím Lord něco kompenzuje? Hned po KV2, SU-152 a T-34 je TETARCH nejlepší tank pro Gopnik Gaming. Což znamená, že tento tank je ideální pro taktiku ražbí. Ale jak řekl Boris, taktika sneaky breaky funguje na tomto tanku jen z půlky. Když si tento tank schová svojí fix zadnici hluboko do keřů a má maskovací síť, dosahuje 56% maskování. Ale když vystřelí, maskování se sníží na pouhých 13%. Za TETARCH může hrát každý blbeček, co si ho koupí v shopu za 50 korun. Ale jen Pravýslav dokáže využít jeho plný potenciál. Jinak řečeno, u TETARCHa se nesmíte spoléhat na pancíř a maskování. Na co se však spolehnout můžete, je jeho rychlost a jeho dělo. Tak, a teď už stačí, aby si ty klikl na tlačítko lajku a dal odběr. Protože pokud tohle video dostane alespoň 10 lajků, tak příští video bude mít bonus memes. Tady je ukázka. Are you looking at this? Přátelský tank zničen.